Největší hodina biologie. Takový podtitul nesla akce s názvem Srdce srdcí, která proběhla koncem června na Olomouckém horním náměstí. Při ní se sešly více než 400 studentů, kteří zde vytvořili na ploše 400 metrů čtverečních dynamický model srdce. Téma dnešní hodiny se bude týkat základů fyziologických funkcí srdce. Tady máte program. Studenti za pomocí důmyslné choreografie, barevných kostýmů a dalších pomůcek předvedli divákům během hodinové výuky názornou ukázku práce srdečního svalu, včetně jeho fibrilace a defibrilace. Tak se je zobrazena tím, že si studenti jdou do dřepu. Následovala vlastně aktivace špurtňových vláken a kontrakce komor. Vidíte, že už krvinky nám utíkají. Jedinečnost akce podtrhla i skutečnost jejího zápisu do České a Guinnessovy knihy rekordů jako největší hodiny biologie. Té nakonec přihlíželo přes 1500 registrovaných diváků. Organizátoři projektu tak díky netradiční akci poukázali i na to, že Evropě to nemusíme jen osladit, ale můžeme ji rovněž ukázat, kde leží její srdce. To vypadá úžasně.